Vrchlického sady jsou jedním z jablonských parků, který však řidiči znají spíše jako průjezdní bod. Zdejší dopravní značení však ignoruje 100% řidičů. Nevěříte? Tak se dívejte. Pokud se řidiči cestou od Liberce chtějí vyhnout semaforům u přehrady, pravděpodobně k tomu využijí cestu skrz Vrchlického sady. Vjedou do obytné zóny, ve které je zákonem udaná maximální povolená rychlost 20 km za hodinu. V obytné zóně je také zákonem dovoleno stání pouze na místech označených jako parkoviště, ale ani o tom dnešní video nebude. Nás totiž zajímá značka, která je tady nad koncem obytné zóny. Zakazuje odbočení vlevo k semaforům? Přikazuje jízdu vpravo směrem do centra? Ani jedno. Tahle značka totiž řidičům přikazuje jet do plotu. A podle jeho stavu tak ještě neučinil ani jeden. Jak asi každý řidič ví, tato značka nám přikazuje jet vpravo. Jenže už málo kdo ví, že ten příkaz platí bezprostředně před značkou. Nebylo tomu tak vždycky. Do roku 2001 existovala pouze tahle varianta značky, která přikazovala odbočení vpravo. V tom roce ministerstvo dopravy začalo upravovat dopravní značení podle Evropské úmluvy o silničních značkách a signálech. Tehdy vešla v platnost pro nás nová značka, na které je šipka zahnutá a začíná dole. U vodorovné šipky se změnil název na přikázaný směr jízdy zde vpravo. A jelikož bylo všem jasné, že není možné během jedné noci vyměnit všechny značky, následovalo období, po které měla tahle značka dva významy. Totiž přikazuje jízdu ve směru, kterým šipka ukazuje, a to buď bezprostředně před značkou, nebo až za značkou. Tohle platilo necelých 15 let až do konce roku 2015. Oproti tomu, v technických podmínkách z roku 2013, kterými se řídí při osazování dopravního značení, se můžeme dočíst, že stanovuje příkaz k jízdě v daném směru pouze před značkou a má se používat primárně při uzavírkách nebo jiných dopravních omezeních. A když v roce 2016 vešla v platnost nová vyhláška, i tam už bylo v definici uvedeno pouze to, že značka přikazuje jízdu v daném směru bezprostředně před značkou. 15 let se může zdát jako dostatečně dlouhá doba na výměnu. Jenže to všechno proběhlo tak nějak v tichosti. Nevšimla si toho žádná média, takže všude po republice zůstaly stovky, ne-li tisíce značek. A netýká se to pouze těch značek. Tehle změny si nevšimli ani na Wikipedii. Staré znění je stále uvedeno na webu policie i na webu bezpečné cesty. A nemusíme zůstat jenom v Jablonci. Můžeme se jet podívat o kousek dál, do Liberce. I tady máme značku, která nám v tomto případě nařizuje odbočit do svodidel. Rozhodně tu ale nebyla zanedbaná výměna značky. Tahle křižovatka totiž vznikla teprve před 2 lety. Může vás napadnout otázka, jestli na této křižovatce můžete odbočit doleva, aniž byste něco porušili. Odpověď zní ne. Porušíte totiž přikázaný směr jízdy. Úplně stejně, jako když na této křižovatce odbočíte doprava za značkou. A jen tak mimochodem, těch špatně umístěných značek tady asi bude více. A jak se k tomu v případě respektování přikázaného směru jízdy postaví správci komunikací a pojišťovny, to je otázka.